Čau lidi, já jsem Kástor, vítám vás u novýho videa a dneska se společně koukneme na za mě takový nejlepší karty zatím, co můžeme k dnešnímu datu vidět, 16.9., co budou ve FIFA 21. Vyberu takový karty, které by v začátku mohly být použitelný, jak pro vás do takových těch levnějších týmů, plus potom se mrkneme i na karty, které se líbí mně, které bych si třeba chtěl já dát do sestavy, které bych si určitě chtěl vyzkoušet, takže dneska opravdu první FIFA 21 content, nebojte se, já ty drafty myslím, ještě pro vás natočím nějaký drafty tady z 20. Ale teďkon, dneska jsem si řekl, že můžeme natočit takovejhle přehled těch nejlepších karet na začátek, plus ty, co se líbí mně. Mohl bychom tady potom možná natočit nějaký squad builder, třeba můj dream squad builder, co bych chtěl třeba na první víkendovku, nebo potom bychom mohli natočit nějaký starting squad builder, jako třeba Premier League, Bundesliga, španělská liga, ta bude hodně nabitá, potom co jsem mohl natočit dál. Z Ajaxu je tam docela hodně dobrých hráčů, jsem koukal, když škoda, že přestoupil Van de Beek, jako já jsem rád, že přestoupil do United, který mu fandím, ale jinak by ten Ajax byl fakt docela dobrý. Ta, jakoby na starter tým by to bylo levný, ta holandská liga, a zároveň by byla hodně dobrá, kdyby tam byl ten Van de Beek, no. Nebudu to okecávat, my můžeme mít rovno video ještě předtím, ale než se dostaneme k videu, tady je můj Instagram kastrpetitko8, pokud tam nemáš follow, určitě budu moc rád za follow. Nezapomeň hodit like, odběr, zvoneček, sdílej to svým kamarádům a jdeme na to. Jako první je tady Daniel James, můžeme vidět, že tady ještě nejsou vidět skilly a weak foot, a jenom u některých jsou vidět ty skilly, weak foot jsem měl snad u nikoho. Ale Daniel James podle mě za začátku jako bude hodně fajn. RMko, 95 pace, 76 dribbling, agilní on bude, shooting. Hele, zakončí ti. Přidávky 69 to už bude horší, ale za začátku prostě jenom na to, do té víkendovky prostě, aby si zahrál ty Division Rivals, tak James, aby ti utíkal po té lane, si myslím, že to bude parádní. On tam myslím je s Adamou Traorem, tam bude, asi konec si myslím, jestli tam jsou na stejném místě, a tady někde Adamu Traoreho mám, tak se rovnou na něj mrkneme. Adama Traore je tady, můžeme vidět, že Faceově na tom jsou podobně. Tady Adama Traore je podle tohohle Adama Traore je rychlejší, ale když si vzpomenu, jak se pohyboval Adama Traore a jak se pohyboval Daniel James, oba jsem je měl. Já jsem tockovýho Adamu a měl jsem, koho jsem to měl, měl jsem Daniel James Future Star a plus tam byl ještě nějaký ten z úkolů ve FIFA 20, tak pokud by to bylo stejný jako ve FIFA 20, tak já vám říkám, že rychlejší byl ten Daniel James. Já nevím, kolik měl pace, ale prostě jak on je, jako on je hodně menší. O 8 cm menší, byl takový agilnější, prostě měl takový výbušnější typ. Takže za mě, plus byl obratnější samozřejmě. A má i lepší shooting, což moc nechápu, teda popravdě jsem čekal, že Adama Traore bude mít lepší shooting. Takže podle mě bude lepší do začátku Daniel James, než Adama Traore, jo? Rovno jsme se teda schrnuli i kartu Adama Traoreho, takže Daniel James za mě teda bude lepší, než Adama Traore, ale asi potom víc bych řekl, že tak v tom squad builderu na tu Premier League, kdybychom se na ně nějak mrkli. Takže můžeme jít rovnou dál. Tady to LBčko se mi hodně zalíbilo, nevím jakou měl Kamara letos kartu, ale 88 pace, 71 defending, ještě k tomu z Francie. Dá se slinkovat třeba s Lengletem. Já si myslím, že jakoby super karta na začátek, ale že to bude určitě fajn karta. A k nějakému lepšímu francouzskému stoperovi, pokud nemůžeš mít na Mendyho, tak ho tam klidně můžeš hodit. Jako další tady máme, já nevím, jak se správně, Hernaniho. Asi prostě to je Hernani, nevím, jak se bohužel čte, ale můžeme vidět, že má 5 star skill moves, nevím teda ještě kolik má weak food. Zároveň bude rychlej, nebude až tak dobrý v tom zakončení si myslím, ale bude rychlej, má 5 star skill moves a bude drahej, ale pokud byste někdo chtěl dát španělskou ligu, tak asi to RMko, pak je tam Rodrigo, nebo nevím kdo tam je, to se ještě mrkneme taky. Ale myslím si, že taky to je jedna z karet, která by určitě za začátku vás mohla pozlobit. Minamino, RVčko. Čekal jsem, že bude Kamko. Na začátek, když nebude na Jimse nebo to Minamina prostě jako praváka, to měl mít myslím 4-4, měl mít 4 skilly, 4 výchůd, aspoň jak to měl teď. Možná bych ho upřednostňoval i před Jimsem, ale ten James bude rychlejší, no. Minamino bude takový možná golovější a ten James bude rychlejší. Tonali. CDMko, který měl Future Star kartu. 80 pace, slabší shooting, ale na CDMku z začátku asi moc potřebovat nebudeš. 3 dávky, já si myslím, že bude mít dobrý, má 78, myslím, že to krátkou nadávku dá. Defending si 72, ale hele, hodíš na něj něco. Takže Tonali si myslím, že by z začátku mohl být taky docela fajn. Sar, to je další RMko Premier League, ten už je docela vyšší. Opět dobrá pace, dobrý shooting, myslím si, že bude ještě víc nepohyblivější než Adama Traore. 3 dávky na prd, ale prostě bude rychlej.
zakončí, ale bude takový neobratný, pokud to bude ve 21 ve stejné fázi jako ve 20. No, na stejném principu spíš Diallo. K tomu Kamarovi klidně na začátek, ale postačí. Budou tam mít dobrý link na sebe, protože oba budou Francouzové z francouzské ligy. 75-78 defending, ale pohodička si myslím na stopera začátku, určitě v pohodě, Diallo stačí. A Kanji minule měl 83 rating, pokud se nemýlím, pace mu docela zůstal, defending taky docela slušný, já si myslím, že to je pořád docela hodně pěkná karta. Takže se Schulzem, který ho tady taky potom někde máme, ten má ale nějaký vyšší rating. Nemůžu ho tady najít. No to je jedno, každopádně Bundesliga by letos mohla na starter být taky docela dobrá. Sice nevím, kdo je tam na hrotu, ale jinak si myslím, že by to mohlo být docela dobrý. Protože to si ještě dneska ukážeme. Netka k němu, Upamecano, 79 rating, 77 pace, 79 defending, víš, jak je potom, je tam ještě Alaba, Nohoši, asi jsme ready na starter týmy. Na nějaký ty starter týmy, pokud budete chtít starter týmy, tak lajkujte, napište mi do komentářů, jestli chcete udělat nějaký starter týmy. Docela bych se na to mrknul, Bundesliga, Premier League, League One, zkusili bychom asi všechno, máme ještě čas, než vyjde FIFA. Takže aspoň by vycházel nějaký videa. OK, to bychom mohli udělat. Já jsem si vybral, jo, nový LBčko, Premier League, Estupiňan. Nevím, jaký bude, ale bylo to nový LBčko v Premier League, takže kvůli tomu jsem ho tady dal. Možná bude stát za řeč, možná ne. Jako dal Ake, stoper do Premier League na začátek, jako nebude levný, protože z Premier League bude fajn, nebo je prostě fajn, ta karta vypadá dobře. Letos byl Ake dobrý, takže asi úplně pokud nějak do toho nepadne, něco sypat nebo vám něco nepadne a chcete mít dobrý tým, tak se asi nevyplatí netka dělat Premier League, no, protože ta bude drahá. Sisoko, beast z týhle Fifi, beast i v týhle Fifi podle mě, 187 cm, 77 defending, 89 physical, 78 pace. Ve 20 se mě u něj šlo ty přihrávky, takže jestli to bude stejný, tak jakoby nic moc, ale já si myslím, že by to zvládnout určitě mohl za začátku, ale ta karta je prostě dobrá. Tak doufáme, že vydrží dobrá, že bude dobrá i v té Fifi, i když na druhou stranu ty vole, tak se toho docela bál, no, opravdě. Nevíme, co bude meta, nevíme, jestli to bude fungovat, ale snad jo. Bailey, další karta z Bundesligy. Tyhle, ta Bundesliga vypadá fakt na šlápnutě, kámo. To vypadá na ten starter tým fakt na šlápnutě. 94 pace, 82 dribbling, 86 shooting, je to levák. Ale to nevypadá vůbec špatně, ty karty tady. Já určitě taky tak uděláme. Víte, co uděláme, určitě taky tak uděláme. Starter týmy. Martins, 5 star skill moves, to je zase do League One. 94 pace, 71 shooting, 72 passing, 85 dribbling. Já si myslím, já nevím, jak tam bude se staminou, ale pokud nějak normálně, tak si myslím, že to bude taky hodně dobrá karta, když tak ho prostě subnete, no. San Maximin, další karta, ano, Maximin. To je karta sama o sobě, no, spíš tady to. To je jasný, to není, tak tu kartu nemusím ukazovat, ale on má LM-ko, minule měl RM-ko, pokud se nemýlím. Což je docela fajn, protože těch LM-ek Premier League nevím, jestli bylo dost. Takže aspoň víme, že na pravý straně je toho hodně. Je tam ten James, Adama Traore, Melanxar a nalevo máme aspoň teda Maximina. 9-3 pace, 5-kový skill, 4-ková slabá noha bude. Já myslím, nejsem si jistý. 87 dribbling jako s Maximin byl začátku hodně drahej. Ale pohodička, David Neres, další ta karta do té nizozemské ligy je v pětkový skilly, rychlej, zakončí, dobrý dribbling, přihrávky, zvládne to v pohodě. Já si myslím, že i ta nizozemská liga na začátek by nebyla špatná možná. Jo, sice to nebude nic, čím budeš vyhrávat, ale prostě třeba na takový ty squad battle, kámo, v začátku pokud budeš chtít hrát, a nebudeš úplně si chtít kupovat na to topový tým, aby si zbytečně neutrácel začátku coiny, tak já si myslím, že ta Eredivis by ti, kámo, postačila, aby si začátku postavil. Prostě tady ty hráči jenom z Ajaxu a PSV. A to prostě nějak stačí. Nico Schulz, 87 pace, 83 defending. Tomu Akanjimu, nebo kdo tam byl, Upamecano, tak k ním taky hodně solidní obránce. Myslím si, že to bude hodně fajn karta. Vinicius, pětkový skilly. Uvidíme, kolik bude mít slabou nohu, asi 4 bych typoval. Já nevím, kolik na teďkon, ale to je na tom nejhorší. Já si nepamatuju, jaký tady ty hráči měli slabý nohy, ale doufám, že Vinicius měl 4 a že tady vás teďkon. Že vás tady jakoby nějak, vám neříkám špatné informace, dezinformace. Shooting 69 je sice slabší, ale Vinicius podle mě bude karta, se kterou si pohrajete a nebude vůbec špatná. Takže do Viniciuse. Viniciuse bych si určitě rád vyzkoušel do začátku. Hernandez, ten bude podle mě drahej. A
Francouz, no, Francouz. Je to Francouz, sice ty italský stopeři, no, italský ligy stopeři nebudou úplně nějaký světoborný, ale je to Francouz, takže to je dobrý. Když tak to bude taky takový levnější Mendy, no, doufejme. Iñaki Williams, roťák do La Ligy. 94 pace, to už má několikrát po sobě, ku podivu mu nevzali jednu nohu. 78 dribbling, ten mě vždycky byl horší, ale zakončí ti. Tady se ale třeba vůbec nejsem jistý, jako měl slabou nohu, takže to radši nás ani říkat nebudu. Iñaki Williams by mohl být roťák, sice bude takový neohrabaný ku tomu dribblingu a je docela vysoký, ale proč nevyzkoušet Diaby LMko do Bundesligy, pokud byste měli nechtěli Baileyho. 93 pace, 66 shooting, to je docela slabý. To je docela slabý, no, tady to bude asi na souboji mezi Baileym a Diabym. Davies LBčko, ty kráso, ta Bundesliga, tady vlastně i Davies, Nico Schultz. Napravo bude Hakimi, no ty vole, to bude neskutečný. Davies opravdu solidní karta, 96 pace, 76 defending, to je prostě parádní karta. Delaney CDMko do Bundesligy, kámo. Ta Bundesliga z začátku. To tě doma je šibe, to je úplně parádní. Tak já jsem si ty karty vybíral, jsem si ani nevšiml, že většina je z Bundesligy. Pulisic na začátek, LVčko, pokud by nebylo na Maximina do Premier League, hodně solidní. 70 shooting, 89 pace, já si myslím, že Pulisic taky hodně dobrý. Kimpembe k Dialovi do začátku, stačí určitě. Sanchez do Premier League stoper, non-rare. To se docela divím, 82 defending, 74 pace, já si myslím, že na začátek s tím Akem taky pohatě stačí. Carrasco, La Liga. Přestoupil zpátky do Atletika Madrid, takže 91 pace, 81 shooting, kam ta karta je úplně výborná na začátek, takže Carrasco taky bude hodně pěkná karta. Promes, další Nizozemsko. Kámo, Nizozemsko Bundesliga tam nad tím dominujou. Ještě na kamku, pětkový skilly, čtyřková slabá noha bude, ty vole, to bude parádní karta. Llorente, ano, ta největší překvapení, tady to bylo, nebude hrozný beast. Španělská liga, kámo. CDMko prostě. Já nevím, kolik dostal, plus 25 pace asi dostal, já nevím, kolik to je přesně, ale dostal neskutečný pace. 84 pace, 79 přihrávky, 78 defending, 74 střelba, kámo. Na CDM, úplně parádní karta na začátek. Další karta, Emre. Ty vole, taky, Bundesliga. 74 pace, 83 defending, 87 physical. Nahraje, vystřelí, pů, kámo, ta Bundesliga. To je jako nelidský, no. Dembele, pětkový skilly. Otázka, jestli bude pětková slabá noha, doufejme, že jo. LVčko, už není RVčko, ale je LVčko. Takže Dembele si podle mě myslím, že i tady tu FIFA bude docela dobrý. Jo, tak to mi vůbec nedošlo, ty vole, že Hakimi vlastně přestoupil do Interu Milan. Že, no tak mě to vůbec nedošlo. Mně nedošlo, že byl na hostování vlastně v Realu a pak, že šel do Interu zase. To vůbec nedošlo úplně, a já jsem si úplně už představoval tu obranou čtyřku Schultz nebo Davies, Akanji, Upamecano, Alaba a napravo Hakimi. On má RMko a ještě vlastně v Interu, co jsem úplně zapomněl. Wilfried Zaha RMko do Premier League další. Pětkový skilly, trojková výkvůd bude, nevím. 95, 75 shooting, taky docela vysoký. Dribbling vypadá docela slušně, uvidíme, no, jak bude in-game feeling z něj. Lucas Moura, opět další takzvaně hovado z minulý Fifi, kde prostě všechno ten je hrozně trápil Lucas, a samozřejmě jsem ho i hrál, že jo, akorát byl myslím CMko, on je RMko, takže další RMko v Premier League, to už bude ale jedno z těch dražší, takže to bude po takový, potom James Adama Traora, Melanxar, tak nad nima, vysoko nad nima bude tady právě Lucas podle mě. Valverde, další parádní SZ-ko z La Ligy. CDMko prostě 86 pace, 77 defending, kámo, to bude parádní, ty CDMka letos, ty vypadají tak super. Bergwijn LMko z Premier League, taky si myslím, to bude parádní karta tohle, kámo. To se těším, normálně to si taky musím zkoušet. Gomez, úžasný stoper, jako ta karta, 83, já nevím kolik, teďko nadostal fakt solidní boost. Plus 5, no plus 3. Nevím, kolik dostal Gomez celkově na rating, ale rychlost, physical, defending tam je prostě. U Strouca vypadá, že bude i obratný na stopera podle toho dribblingu, ale nevíme, ty staty tam ještě nejsou. Každopádně ta karta vypadá hodně dobře Gomeze. Van Bissaka, 86 pace, 82 defending, kámo, parádní RBčko, sice bude dražší.
ale pokud nebudeš jít na Volkra nebo na Kansa, tak si myslím, že tam bude Van Bissaka. Možná ten Kansa bude levnější, no, bude na takový stejný úrovni s tím Van Bissakou, no. Ferland Mendy, kámo, to si budem dít ceny, když si pamatuju, že teďkon stál 40 000 nebo na True, tak ten Ferland Mendy teďkon bude stát raketu prostě, takže do toho se docela bojím, ale těším se na něj, Ferland Mendy vypadá opravdu parádně letos. Cancelo, ano, o tom jsem mluvil, to bude potom něco stejného jak ten Bissaka a nad něma už bude jenom ten Kyle Walker. Na vás dobrý RBčko do La Ligy, můžeme mít 87 pace, 80 defending, já si myslím, že je hodně solidní, místo Carvajala, když budeš potřebovat nějak třeba někoho linknout, třeba Ramose, tak přes toho Navase, to tam linkneš hezky. David Alaba, další stoper do Bundesligy, konečně už je na stoperovi, 77 pace, 83 defending, 76 physical, hodně pěkná karta. A Ben Yedder, noční můra FIFA 20, Ben Yedder, 84 pace, 83 shooting, 87 dribbling, kámo. Bojím se, že bude stejně OP jako tady tu FIFA. Kyle Walker, podle mě nejlepší. Takhle, jakoby jak ta karta, jak ji vidím, tak za mě jedno z nejlepších RBček, uvidíme, jak velkou roli bude hrát ten balance a agilita, no. To uvidíme ještě, ale takhle na první pohled vypadá opravdu báječně, Kyle Walker. Frankie de Jong z začátku, to prostě, pro toho si půjdu, pro Frankie de Jonga, toho tam prostě chci mít, asi s tím Valverdem, ale jak vidíme, tak tady mám i Wijnalduma, který vůbec nevypadá taky špatně, ještě by se dal linknout s Van Dijkem, kámo, úplně bych tam linknul hezky, parádně, nádherně, no to by bylo taky úžasný. A stoper, Lenglet, kámo, ten, ty vole, on má 87 defending, tak Lengleta chci do starter týmu. To chci 100% do starter týmu Lengleta. Ty králo, ty vole, to je parádní. A jako poslední karta, Marcus Rashford, který má pětkový skill, čtyřkou slabou nohu. A představte si, kdyby dostal inform. A dal góly levačkou, tak by měl 5-5, ta karta by byla topová, ještě by hrál třeba Hrota. Když to nevím, tam by se asi před Marciala nedostal, ale i klidně na to LMko, že by se osvědčoval na Hrota, kdyby měl 5-5, trošičku by mu zvedli balan třeba na 78. 5-5 hnedka za začátku Rashford, jeho cena kolik by stála. To by bylo to Dynamic EF, nebo jak se to jmenuje, asi, nejsem si jistý, omlouvám se, pokud to říkám špatně, ale pokud to tak je, teda pokud to tak jmenuje a dal by třeba dva góly levou, dostal by weak foot na 5, měl by 5-5, ty vole, to by bylo parání, nebo Kylian Mbappé až dá góla levačkou a první 5-5, to bude taky síla. No, ale Marcus Rashford byl moje poslední karta, takže pro dnešek je to všechno, je to docela další video, než jsem čekal, takže já doufám, že se vám líbilo, pokud tam přesapněte hodit like, budu moc rád za ten odběr, za nějaký pozitivní komentář, zbudem čekat vám chodí upozornění, v popisku máte všechny důležitý sítě na Instagram, Twitch, Facebookovou fanpage a Twitter. Takže jo, to je pro dnešek všechno, já vám moc děkuji, že jste to koukli, mějte se krásně a čau.